Na světě existuje mnoho případů dětí, kterým nebylo ani 10 let a už porodili své vlastní dítě. V dnešním videu vám proto představíme příběhy nejmladších rodičů na světě. 10. místo – Alicia Gregson. Alicii bylo pouhých 13 let, když porodila neznámému chlapci dítě. Své těhotenství držela v tajnosti a to, že má dítě, řekla až po porodu. Bála se, že když rodiče zjistí, že je těhotná, vyhodí ji z domu. Rodila tedy natajno doma v koupelně. Pomoc si zavolala, až když bylo dítě venku. Alicia ovšem nestrácela čas a o 10 měsíců později otěhotněla znovu s tím stejným chlapcem. 9. místo – April Webster a Nathan Fishburne. April a Nathan byli 13-letí pubertáci, když splodili dítě. Jejich novorozený syn Jamie měl při porodu 4 kilogramy a byl na svět přiveden pomocí císařského řezu. Dle slov mladých rodičů Jamie nebyl plánovaný, nicméně se zavazují být skvělými rodiči a dají mu vše, co bude potřebovat. April a Nathan žijí odděleně, každý u svých rodičů. Mezitímco Nathan chodí do školy, April je na mateřské dovolené. O víkendech jsou však spolu a užívají si společné chvíle. Jsou tak jedni z nejmladších rodičů, kteří spolu zůstali dodnes. 8. místo – Tressa Middleton. Tressa žije ve Skotsku. Byla znásilněna svým starším bratrem. Poté otěhotněla a porodila v 11 letech. Stala se nejmladší skotskou maminkou. Problém byl, že Tressa se od malička pohybovala ve světě drog a alkoholu a po porodu stále holdovala pervitinu. Po 2 letech jí dítě odejmul stát a adoptovala ho jiná rodina. Otec dítěte a zároveň i strýc byl zatčen poté, co se prokázalo jeho otcovství v testech DNA. 7. místo – Elena Širitescu. Elena žije ve Španělsku, ale původem je z Rumunska. Když jí bylo 9 let, otěhotněla se svým 13-letým bratrancem Georgem Mecicem. Nějakou dobu spolu také chodili. Elena pak porodila v 10 letech. V té době žila pouze s babičkou, které tak brzké těhotenství nepřišlo divné. Vztah šťastně zamilovaného páru se však po krátké době rozpadl. Elena zůstala na své dítě sama, ale pomáhá jí její rodina. 6. místo – Kordeza Želiaskova. Bulharská dívka Kordeza otěhotněla už ve svých 10 letech. Otec dítěte, Jeliazo Dimitrov, měl 12 let. Oba dva se do sebe zamilovali, ale dítě prý neplánovali. Kordeza dlouho tajila svůj pravý věk, protože se bála, že by její milý nechtěl. Jeliasko si totiž myslel, že jí je už 15 let. Před narozením dítěte jim rodiče uspořádali svatbu, aby se dítě narodilo do řádné rodiny. Mladý chlapec si ale momentálně odpikává 6-letý trest ve vězení za sex s nezletilou. 5. místo – Maria Aurelia Allende. Maria je původem z Argentíny. Již ve svých 9 letech porodila zdravého syna v nemocnici v Kordobě. Otcem má být údajně její 20-letý bratranec, který však 2 měsíce před porodem zmizel. Pátrání začalo v roce 1967 a od té doby není po chlapci ani stopa. 4. místo – Vanvisa Janmuk. Vanvisa je ojedinělý případ. Dívka pochází z Thajska. Když jí bylo 8 let, byla legálně provdaná za svého muže, kterému bylo již 27 let. O rok později, když bylo Vanvise 9 let, porodila zdravou holčičku v nemocnici v Pečabunu. Vanvisa se tak stala nejmladší thajskou matkou. Provdání dětí, obzvláště pak nedospělých dcer, patří v této zemi k legálním krokům. Místo trestů tedy dostal otec miminka blahopřání. 3. místo – Hilda Trujillo. Hilda pochází z Peru. Žila v domě se svými rodiči a svým bratrancem. Neměli moc velký dům, a proto 22-letý hoch přebýval v jednom pokoji s Hildou. Během té doby malou dívku několikrát znásilnil. 8-leté děvčátko pak porodilo v Limě zdravou holčičku, která při narození vážila 2,7 kg.
Naštěstí byl mladík následně po svém činu zatčen a odsouzen. Druhé místo, Jelizaveta Grischenko. Dívenka byla znásilněna v 5 letech svým dědou, kterému bylo 69 let. Krátce po svých 6. narozeninách porodila dítě, které při porodu zemřelo. Lízyni rodiče nechtěli, aby porod byl pomocí císařského řezu. V té době to byla velmi nebezpečná praktika, proto rodila pomocí kleští a chirurgického retraktoru. Dítě se přitom však udusilo, naštěstí alespoň Líza přežila. Prarodič mladé dívky nebyl za svůj odporný čin nijak potrestán. Mezi lidmi to vzneslo však velkou vlnu odporu. Po tomto příšerném incidentu se rodina raději přestěhovala do Vladivostoku. Bohužel i s dědou. První místo, Lina Medina. Nejmladší matkou v historii je Lina Medina. Narodila se v chudé části Peru a měla 8 sourozenců. Trpěla zdravotní poruchou, díky které začala menstruovat již v 8. měsíci života. Fyzicky dospěla o mnoho dříve než její vrstevníci. Porodila syna, když jí bylo 5 let, 7 měsíců a 21 dní. Porod proběhl císařským řezem. Maminka i syn byli v pořádku a za pár dní šli z porodnice domů. Otec dítěte je stále neznámý, Lina ho totiž odmítla prozradit. Spekulovalo se o tom, že to byl její otec, ale pro nedostatek důkazů nemohl být odsouzen. A to je pro dnešek.